Ahoj, jsme na hasičské stanici SŽDC Praha, kde si dnes studenti středních škol zkusí na vlastní kůži práci hasiče. Tak se pojďme podívat, jak jim to jde. Máme po akci, já osobně jsem si to moc užil, doufám, že i kluci, a příště se můžeme vidět třeba s někým z vás.